Jackson, tak přece jenom Pavel Šoun je stratřída, teda Radkovi vůbec nepřeju, ale o tom je kontaktní sport. Vítězem tohoto duelu posledního zápasu a hlavního zápasu dnešku Pavel Šoun se stává Pavel Šoun! Ale potlesky pro Radkova Žáka. Dámy a pánové, to byla ta správná tečka na dnešní válečné vyděláčů. Číslo 6. Poděkuji všem partnerům, kteří se podíleli na organizaci. Poděkuji bratru Androsovým a samozřejmě a to Jim Fighters. Příjemný dobrý večer.